Strana 46, cvičení 3. Přečteme si zadání. Předěte jednotky a dívám se, že máme opět převádět jednotky času. Tak se na to podíváme. 4250 sekund na minuty a na sekundy. Jedna minuta rovná se 60 sekund. Tak co s tím? 4250 abych dostal minuty, musím podělit 60, tak to teda jak to umím? Mě... Hele, to můžu rozdělit a 42 to mě zní z násobilky 6. Takže já to rozdělím na 4200 a 50, no a z 50 žádnou minutu neudělám, tak to budou tyhle ty sekundy. Hele, a 4200 děleno 60, když dám nuly pryč, tak to je 420 děleno 6, 42 děleno 6 je 7 a 0, takže to je 70 minut 50, 50 sekund. Bez vás, tak to je ukázka Ačka, Bčko. 9 hodin 54 sekund na sekundy. Hele, tam to bylo, že jedna hodina, kolik že máte sekund? 3600, jo? No, takže 9 krát 3600, tak to já si to teda pěkně rozložím. Rozložím si to na 3000 a 600 a teď to zvlášť vynásobím. Takže 9 x 3000 plus 9 x 600.

Na týdnu, no takže jeden týden má sedm dní, takže 86 děleno sedmi, to rozdělím na desetinásobek sedm a šestnáct, to je deset a to je čtrnáct, to je dvě, zbytek dvě, takže dva dní mě zbudou a tam, to bylo dvě, zbytek dvě, takže dvanáct. Dvanáct týdnů a ještě dva dny, tak tohle, tohle a tohle teďka vy. Přerušit video, ale opravdu spočítat. Tak jdem na to? Výborně. Tak, kontrolujeme. Máme dobře. No a tady vlastně to bylo to samé, jenom jste, jenom jedna hodina má 60 minut. Ale výpočet byl vlastně úplně stejný. Tak tady jste násobili 4x 3600 a přidali jste k tomu ještě těch 600, takže vám to vyšlo těch 15 000. No a tady 47 krát 7 a plus těch 5, jo? Takže vám to vyšlo 334. Bezva. No, převádění takových jednotek času, takhle velkých, to už není žádná legrace, to už musíme něco umět spočítat. A pokud to chceme počítat v hlavě, no tak ta násobilka a pomoci různými rozklady, to je potřeba.